Zdar všem, mé jméno je Dave a vítám vás u hry Steep Road to Olympics. Ano, ano, Ubisoft vydal, dá se říct, veřejnou betu. A při té nám představí nový pohoří, nebo dá se říct nový prostředí, to bude Japonsko. A máme tady disciplíny ve sjezdu, slopestyle, halfpipe, big air, obří slalom, cross, obří slalom, slalom, super G, ještě jsem čet někde, že by někde mělo být sjezd klasický, jo, a super G. Tady to nějak vidíme, tady jsou pak ještě teda má přibyty nějaký single player, nebo jakoby nějaký příběh. Freestyle a tady je Extreme Rider. No, koukneme se na všechno, proč ne? Bude o to získat nějakou medaili, takže to vezmeme takhle pěkně postupně. Začneme třeba na... Začneme třeba na Safara. Tohle na slalomu. Dobrá, jo, počkat, to je full game, takže tohle nemáme otevřený, aha. Aha, takže máme otevřený jenom tam ty, nebo jak to jako je? Jsem v tom vyznal prase. Aha. Tohle si můžeme zajet sjest, tak se koukneme na sjest, no. Za koho pojedem? A, tak to je jasná věc. Nějakýho ostrýho George. A berem vlasáče. Tak, kouknem se na sjezd, jak to vypadá. Já si myslím, že Steve přesně tohle to potřeboval. Že to je něco, co ty hře chybělo. Závodění v opravdu takovým tom pravým slova smyslu. Jestli si pamatuje třeba na hru Call Boulders, jo, do PlayStation 1, vynikající hra. A ten Steep tohleto je za mě teda jakoby opravdu dobrý nápad. Hra to už byla krásná v základu, akorát že si hráči stěžovali, že není nic moc co v ní dělat. Ale já si naopak myslím, že na to vyblbnutí a na takový ten odreagování ta hra byla jak dělaná, no. Už zase nevím, jak se to ovládá. A jo. Vypadá zajímavě. Ježiši. Dobrý je to. To je nějaký pohled jiný. Hanging up there in the air for days. Jo. Tearing into the third turn. Zase nebude nejlepší čas. Ale uvidíme. Aha. Jo, body miller jak prase. Lagging behind, need to pick it up. Ten pohled je takový, no. Yeah. Make a difference anyways. Do prdele. Myslím, že jsem... Jedem od znova a musíme sjet. To prostě nemůžem dát jak nějaký. Asi jsme bodyho. Coming to the first turn. Jo. Nás čeká první skok. Huge jump, huge air, unbelievable. Až na hranu, jo, jo, to by šlo. Ježišmarja, do prdele práce. Ah,
trailing way behind now. Really need to pick up the pace. Nechápu ty skutečný jezdce, jak to můžou dávat, jako jo. Já bych skončil nohama nahoru se zlomenou páteří a total odepsanej. Už tady se minule jsme tady vylítli. Jo, dobrý. Wow, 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 wow. Really losing to the clock now. Ježiš, blbě jsme skočili, nevadí. To asi nebude Kicksbill, co? A nevím, jestli mají Ubisoft od organizátorů v Pyeongchangu nějaký třeba informace, jak bude vypadat test a to. Ale kdyby takhle nějaká vypadala sjezdovka, nebylo by to špatný. To je docela dlouhý sjezd. Wow. This point it doesn't matter. Do dám si trošku méně zvuk, protože to řve trošku. Tyjo, že bych to jel celý znova. Takže jsme si snedujeli, což je na jednu stránku na hovno. Ale už jsme byli určitě u cíle. Jo, cíle někde. O, tady. My last try. Takže my jsme se rozsekali v poslední zatáčce, jo. A to si tady normálně můžeme jakoby teďka sjet i něco jiného? Ne. Máme tady jenom sjest? Nebo tady i Super G nebo něco, cokoliv? Full game. Full game. Takže tady je něco, už to vidím. Big Air. Tak se koukneme ještě na Big Air, uvidíme. Jak to vyzerá? Speed 100 kiláků, 2,5 sekundy ve vzduchu, jo. A tak teď uvidíte největší prasečinu asi. Jo, R2, jo, jo, jo. Oh yeah, a jdem na to. Coming in hot into the kicker. Good air coming off that jump. Let's hope we see a killer. Oh, now that I was not expecting at all. Talk about bad luck. Aha, dobrý. Koukneme se na náš první pokus, jak to vypadá, ne? Vy vidíte tu ladnost? Oh yeah. No, tohle už moc ladný nebylo, ale nic jste neviděli, jo? Je tam olympijský kruh. Dobrý. Už nás do další. 1095, jo. Teď to přijde, teď to přijde. Vy vidíte něco, co jste ještě neviděli. Taking some huge risk here with those massive tricks, but chápu, že jste tohle ještě neviděli. Takhle to zapíchnout, to se může povíst jenom mě. No. Tomu říkám solidní brzda. Okej. Si najedeme jak ty profíci, klasika, jo, Kanada, jo, Američan, Sean White, jo. Breaking out the grab and holding on at the end. Do prdele. Tohle byl snad nejsmutnější skok v historii Big Air, ty vole. Ale aspoň vidíme, jaký budou ty, jaký budou maskoti. Tohle bylo hodně smutný, koukejte na tu profí jízdu, jo. Krása. Ha ha ha.
Jo, baby, tak to bylo přesně ten skok, který jsem chtěl vidět. To si dám ještě jednou, tam chci být aspoň druhý, třetí. Tak to jako ne, jako jo, pánové, skip. Já to nějak kudy. Mě vadilo to sluníčko zapadující, jo, chápu to, jo, jo, jo. Mám držet L2, R2. Jo, chápu. It's something else to see someone so focused and so in the zone like that. If you want to see what a true champion looks like, then focus all of your attention on this guy. Tak se toč, aha. To byl takový pokus, tak počkat. Musím držet. Aha. Dobrý, tak dáme ještě restart. To se vylepší. Nikdo učený zde bude spat. To by taky nešlo. Na to přijdem. Ty vole. Oh yeah. Jo, on se mě počítal, no tak to jako. No tak ale podívejte se, jo, to zase jako každý neumí si tady udělat bet. Ale dáme si retry. To je na hovno. Tak se toč, ty hovado. Ty to zase děláš druhým, no tak to jo. Dobrý. To začínám chápat. Tak teď to přetočíme. Oh, what a shame! Couldn't get the landing gear down. The judges are gonna dock some big points for that. Slyšeli jste to sami, jo? Big points, jo? Mohli dát obrovský skóre a ono. Oh, oh, no. Koukejte na to, jo. To mohl být, tam jezdí nějaký dvořák. Jo, tohle mohlo být hodně povedený. Tohle je taky povedený. Zlomenej vás, no nevadí. 4337. Nice. Můžu si nějak změnit pohled? Ne. Decent air with that jump. Time to follow a dizzy triple court with a grab. And a perfect 360 with a clean touchdown. Nevadí, jedem znova, to přijde. OK. Tady chvíli zablázníme. That was an insane jump. Let's see if the big air coming out of that triple rodeo and a big point landing. Oh, just going down at the end. 14-ček, jo. Takhle skáče, jo. Faninky vlhnou a muži závidí. Dobrý, no. Jeden, pojď, baby. Cože?
Aha, teď to přijde, teď to přijde. Věřím si, věřím si, neposer to. Just pulling some big G's on the bottom. Ježiši, špatně. You know, I didn't see a grab there and I'm betting takhle the judges caught that too. Takhle to posere, to je dement. On se neodrazí. Jej, musíme znova, no. Faninky pláčou a muži se smějí. Good hide off the jump. Let's see it put to good use. Dotočíš to, oh yeah. Triple tame dog and putting it down just perfectly. Na 334 s tím neudělám díru do světa. Tu to přijde. Coming in hot into the kicker. Oh, taking some huge risk here with those massive tricks, but every one of them is paying off big dividends. Oh yeah. To mě připomíná teď Star Wars, když si dáte tu to emotikon na vítěznou. Taky dobrý borec to. Krása, krása. Kerem. Vychlíme až teď. Now that is a huge amount of cheese coming from that kicker. Oh yeah. Oh yeah. That massive quad front flip. Oh yeah. Tyjo, vedem o dva body. Dobrý. Tak teď to musí přijít, teď ten tlak. Vemte to, jedu o zlatou medaili. No, bohužel virtuálně jenom. Zrychlíme. Stoj, stoj. To je málo, dá si stvénik. Dva frontflipy a to nebude stačit. Druhej. Basically said to every other competitor, come on, come get me. That was incredible. Já jsem se otočit jednou aspoň. Aspoň 180 k tomu frontflipu. Nevadí, nevadí. I českou hymnu, tak to si dejte ruku na srdíčko. To je hezký, že tam dali tuhle. Zemský ráj, to na pohled. Domov můj. Díky, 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 díky. OK. Ještě chci získat zlato ve sjezdu. Ale koukneme se, jestli tam ještě nenabízí něco ta beta. Takže tady máme teda toto. Tamhle máme sjezd a asi to je tady ještě se nám něco otevřelo. Co to je? Co to je? To je naše značka jenom? Aha. Jo. No, co to tady máme? To není náš flag. My last ride. To nám nedali moc na ochutnávku. Co je tady? Extrém. OK, easy. Ježišmarja, tak tohle mě vůbec nejde. To vám zrovna můžu říct. GeForce 157 přetížení, oh yeah. Hej, jak se to tady klouhní? Aha. Ježišmarja, kde to je? Já to nevidím. No to je jedno, jak se tady prolítnem. Aha, to je... Uaaa, stromy. Aha.
Jak to, že nedostávám žádný body, když tady sotva se drtím? I'm sorry, man. Když dolítnu do toho cíle, tak se blíží moc toho. Safra, moc stromu a já jsem prdel. Doriti, doriti. No. Co k tomu mám? Co k tomu mám říct jako no? Co je tady? Freestyle, snowpark, ano. Se pak podíváme. Tak si za... Oja. Jo, tohle je přesně, proč mě to bavilo. Čistá jízda, čistá jízda. Tady na trubku. To se moc nepovedlo. Rampa. Stylově zakončený. Hluboký prašan. No není to nádhera. Koukneme se na replay, jak to vyzerá asi ne, no ale... Oj, oj. Jo, tohle si Ubisoft vyhrál, to je hezký, no. Mm-hmm.
Ježiš, teď jsem prolí z krstu. No není to paráda? Teď jak se... Jo, to máme den, noc, jasný, chápu. Moutane view, jo jo. No, ještě tam byla jedna disciplína, si myslím. A to bude tak nějak vše. Star Here 9. Co to tady bylo? Jo, to jsme jeli, Snow Park. A tady je teda ještě... Freerider. A, to je klasika. Jestli můžeme tady sjet. Jde dolů a udělat co nejvíc počet bodů. Trošku vykrosit. A typický japonský stromy. Wow. Těžká pohoda tohle hra. Dobrý soundtrack. Jdem skrz stromy. Oh. Jdem, pojď borčo. To byla průrva úzoučka. A kamínek, ty otrefili jsme to přesně pod to. Ten sníh má nádherně udělané, to se musí nechat. Wow, dobrá, dobrá. A je nevím, jestli tady. Jsme v cíli, oh yeah. Bronzová, jo? No, nevadí.